docent Jan Petr z katedry analytické chemie Univerzity Palackého. Ahoj Honzo. Ahoj. Já jsem se pročítala tvým životopisem a všimla jsem si docela dost zajímavý věci. A ty jsi vlastně celou dobu studia, už někdy od začátku bakalář, magistr nebo prostě od začátku vysoké školy, zůstal v Olomouci. Proč jsi vybral zrovna studium analytické chemie tady v Olomouci? Složitá otázka. Ty mám ráda, tak povídej. Vybral jsem si to především z toho důvodu, že z Olomouce jsem. A Olomouc je krásné město, byla to asi nejjednodušší varianta k tomu studiu. Ta analytická chemie tady určitě je dobrá, takže vybral jsem si víceméně podle toho. Mohl jsem si vybírat, byl jsem přijatý do Prahy, ale vybral jsem si klidnější menší město. A i z toho důvodu potom jsem se sem vracel vlastně po postdoku. To znamená, je to opravdu osudový. Já jsem právě přemýšlela, jestli se tady skutečně narodila, že jsi zůstala tady v tom okolí, ale když se teda zeptám, tak ty jsi v roce 2005, jsem se koukala na tvoji práci, se kterou jsi obhajoval, a ty jsi, když tady teda řeknu to jméno, tak jsi obhajoval tedy magisterský titul s prací využití diskontinuálních elektrolytových systémů pro chirální separace kapilární elektroforézou. No a když jsem se koukala na tvoje publikace, kterých je teda dneska už velké množství, tak ta kapilární elektroforéza tam stále hraje velkou roli. Nějaká láska života tady ve vědě? Co to je kapilární elektroforéza? Kapilární elektroforéza je úžasná technika, vždycky říkám studentům, ta nejlepší, nejúžasnější na celém světě. A je to separační metoda nebo technika, která se používá na separaci nabitých látek. V praxi se asi docela dost používá, nebo ví se o ní, protože se používá na separaci fragmentů DNA. Ale používá se v praxi pro separaci nějakých malých molekul, prostě dělení malých molekul, ale i velkých molekul, dá se s ní analyzovat i nanočástice, dokonce jednotlivé buňky. Takže ta technika je krásná, úžasná. Nicméně dostal jsem se k ní spíš proto, protože jsem si vybíral vedoucího. Vybíral jsem si nejdřív vedoucího a pak vlastně tu techniku. A teď jako ta technika pořád v tom mým vědeckém životě nějakým způsobem figuruje z menší, nebo nevím jestli úplně z menšího procenta, ale začal jsem dělat i další věci kromě toho. Pokud si dobře vzpomínám, tak tvým vedoucím byl profesor Ševčík, je to tak? Nebo ne? U mě je to složitější. Vedoucí laboratoře byl profesor Ševčík a zároveň mým vedoucím diplomové práce byl v současné chvíli pan docent Majer. A vedoucím pak na doktorátu byl pan profesor Ševčík. Takže ty říkáš, že tedy v současnosti už k tomu přibyly další věci. Vím o nějaký mikrofluidice, nějakých technikách spojené s touto věcí. Dokázal bys nějak vysvětlit tedy, co to ta mikrofluidika je, nebo tyto metody? Já bych možná začal tím, že ona ta mikrofluidika vlastně s tou elektroforezou částečně souvisí, protože i elektroforeza se dá dělat v rámci mikrofluidiky. Mikrofluidika je de facto o výrobě jakýchsi miniaturizovaných zařízení. Dá se to představit jako buď kreditní karta, nebo ještě něco menšího, něco na podložním sklíčku u mikroskopu. A to něco je nějaké zařízení, které umožňuje dělat strašně moc operací. V dnešní době existují zařízení, které pod mikroskop se dají na tom podložním sklíčku a umí třeba separovat nebo umí dělat právě tu DNA analýzu, sekvenci, umí i dělat úpravu vzorku a tak dále a tak dále. Takže ta mikrofluidika běží tímhle tím směrem, to jsou samozřejmě strašně drahé zařízení, ale běží i tím směrem, jako kterým jsme se vydali my, řekněme nějakou, jmenuje se to nízkonákladová mikrofluidika, takže směrem k zařízením, které jsou, řekněme, za pár korun. Pár korun si máme představit jak? 2 koruny. 2 koruny za ten jeden, za 2 koruny za třeba nějaký ten čip nebo ano, něco podobného. Výrobní náklady se pohybují kolem 2 korun bez problému. Záleží na tom taky, jak se to vyrábí. Je to odhadnutý, ve chvíli, kdy to vyrábí výrobní linka. Ve chvíli, kdyby to vyráběl jenom jeden jediný člověk, tak pak jsou třeba kolem 50 korun. Ale prodejní cena vždycky by se pohybovala kolem 200, 300 třeba podle toho,
jaký řetězec by to prodával, mm-hmm. a tak dále. Jistě, samozřejmě nějaké marže a další, že jo, protože to není jenom o té výrobě. Co by se na takových mikročipech za ty 2 koruny, teda na těch nízkonákladových, jaký je tady v tom cíl, to znamená k čemu, co jako to vy vystudujete? Zase je to v současné chvíli, je to složitější v tom směru, že my děláme v laboratoři dohromady mikrofluidiku a elektroforézu, takže část skupiny se věnuje elektroforéze, druhá část skupiny se věnuje té mikrofluidice. A v tu chvíli my nemůžeme dělat nějaké úžasné, geniální aplikace, zabýváme se spíš konstrukcí těch čipů, konstrukcí těch zařízení, aby něco umožňovali. Ale to vlastní měření, ta vlastní aplikace je většinou nějaká hodně jednoduchá. Mm-hmm. Teď jsme dělali analýzu celkových proteinů v nějakých biotechnologických přípravcích. A to je strašně jednoduchá analýza, to je strašně jednoduchý konec, to je prostě barevná reakce a vidíme všechny proteiny. Může to být zajímavý pro kontrolu, jestli ty proteiny se v tom vzorku objevily správně, jestli tam narostly správně, protože to z buněk a tak dál. Není to takový to, že bychom se koukali přímo na jeden protein, nebo že bychom se koukali na jednu buňku. To se dělá ve světě, ale tak daleko ještě prostě nejsme a nemáme zařízení na tak dobré úrovni, nemáme tolik financí, abychom to mohli si pořídit. Mm-hmm. To mě teďka zaujalo, já už jsem možná k tomu jenom doptala. Teď si řekla, že ve světě, teď to vypadalo tak, jako že ve světě dělají lepší vědu, nebo takovou, že mají více peněz, všeho víc a můžu tady se zabývat hlouběji, nebo jít mnohem jakoby dál v té analýze. Je to takhle běžné, nebo jenom v tomhletom konkrétním příkladě? Jakože česká věda by třeba nebyla tak světová? Česká věda v některých oblastech světová asi je. Uh-huh. Věřím tomu a určitě ano. Tady je ten problém v tom, že je to hodně rychle rostoucí odvětví. Uh-huh. A v tom rychle rostoucím odvětví existují třeba 3-4, aspoň o kterých vím, skupiny na Harvardu. A ta skupina má 50 lidí. Mm-hmm. Má docela velký finanční prostředky, protože jsou to všechno distinguished chairs, takže jsou to honorované pozice a v tu chvíli oni jsou schopni dělat perfektně tu konstrukci těch zařízení, ale jsou schopni vybrat si problém, který je zajímavý pro další skupiny. Mm-hmm. Je to, spíš bych to řekl, asi o počtu lidí, o tom, jak ty lidi jako vzájemně pracují, kolik mají, jako částečně kolik mají finančních prostředků, ale ve chvíli, kdy jako soutěžíme s 50 lidma na Harvardu, a to říkám jedna skupina, jsou v Jižní Koreji, obrovské skupiny v Singapuru a tak dál, tak s něma moc soutěžit nejde v těch jako 4-5 lidech, co jako člověk má. Takže vy jste 4-5 lidí. A to tu mikrofluidiku děláme ve své podstatě asi 3, takže. A teďka teda, jakou ty máš vlastně pozici teďka na katedře analytické chemie? Co tady teďka děláš? Jak se to dá nazvat? To je hezký. Jsem oficiálně docent. Vedu skupinu svoji, to se mě asi líbí víc. Mm-hmm. Mám svoji vlastní výzkumnou skupinu, už od toho, co jsem se vrátil z postdoku. Dostal jsem úžasnou možnost začít řešit věci sám a realizovat se ve svých nápadech a musím říct, že možná tohle kladu daleko výš, než i to, že jsem říkal, že v tom světě se dělá ta věda, jako že mají víc lidí, mají víc peněz a tak dál. Mně se líbí to, že můžu realizovat v současné chvíli spíš prostřednictvím studentů svoje nápady. A že to, co se vyprodukuje v té laboratoři, tak skutečně pochází hodně z mojí hlavy, nebo jsou to nápady, které nějakým způsobem reflektují to, co si mi v té hlavě honí. Mm-hmm. To znáte si vlastně teďka takový manažer všeho. Máš svoje studenty, pravděpodobně další, nejenom třeba, myslím tím magisterský, bakalářský, a hlavně PhD studenty pod sebou a prostě co ti napadne, tak tím zadáš. Jak moc strávíš ty ten čas v laboratoři? No, já jsem kdysi říkal,
spíš vtipem, že jsem se začal zabývat papírovou mikrofluidikou. Papírová mikrofluidika skutečně existuje, vymyslel ji na Harvardu. Je to o tom, že na papír se nanáší vosk, ale začal jsem z legrace říkám, že jsem se jí začal zabývat tím, protože vlastně moje práce je de facto o papírech a nanášení ingoustu na papír. Takže v laboratoři se neobjevuju tak často. Chtěl bych se v ní objednovat o dost častěji. V současné chvíli jsme tam rozjížděli nějaké experimenty. Chodím tam řešit problémy, když něco je s přístrojem a podobně. Ale chtěl bych jako být v laboratoři o dost víc. A to mě chybí. Přesto si myslím, že je to takový ten nějaký posun, který čeká asi každého v té akademické sféře, pokud jako se asi chce čím dál tím dál posunovat, je to tak? Že skončíš nakonec té kanceláře. Já bych nechtěl nikoho děsit, protože mám pocit, že papíry mě nás trošku ubíjí, ale je pravda, že prostě pokud člověk vede tu výzkumnou skupinu a reálně ji vede, tak se papírama prostě nebo administrativou zabývat musí. Musí řešit granty, psát přihlášky a tak dál a tak dál. A ono s tím prostě souvisí. S chodem laboratoře vždycky budou souviset nějaká administrativa. Vždycky s tím bude souviset něco v té kanceláři, protože pokud ty přístroje mají nějakým způsobem fungovat. A já si vymyslím, že potřebuji vyzkoušet něco, na co potřebuji sehnat 20 tisíc někdy. 100 tisíc, někdy 500 000, tak potřebuji těch 500 000 sehnat. To si právě málo kdo umí představit, tyhle ty věci, že ta vědu vidí právě tou prací v laboratoři, protože všechny fotky a všechno, co ukazuje, jak věda je úžasná a to, že udělají tu fotku v té laboratoři, jak drží tu zkumavku a koukají do toho nebo do toho mikroskopu. Ale ve skutečnosti časem se z té laboratoře člověk prostě musí dostat té administrativě, protože pokud nezajistí finanční chod nebo vůbec jakoby sehnání studentů a rozdělení práce, tak asi ta věda asi neexistuje jinak. Takže je dobře, že to mluvíš. Protože mě tohle to strašně moc chybí, protože to nikdo moc těm lidem, co jdou studovat tu vědu nebo se tomu chtějí jakoby věnovat, tak si to třeba ani neumí první představit. Ale zase někteří jsou jinak. Já bych se ale ráda vrátila k tomu, co jsi už načal. A ty jsi byl někde na postdoku, kde to bylo? Bylo to ve Francii, v Paříži. Mm-hmm. Byl jsem na velicerovém pracovišti. Víceméně jsem pracoval pro jejich výzkumný ústav, pro CNRS, ale byl jsem na jedné škole a dali mi strašně moc. V současné chvíli nejzajímavější věc je ta, že víceméně po nějakých, já nevím, 10 letech, nebo kolika to je, jsme se vrátili k spolupráci s něma znovu. Takže teďka moje doktorantka tam byla na stáži, v současné chvíli už je to spojený, byla je to Sorbona, takže byla na Sorboně, dovezla úžasné výsledky, byli nadšení, já jsem nadšený z toho, co vlastně jako kdyby se začalo a mají s námi chuť dál spolupracovat, což je takový pěkný, že se to zase jako vrátilo de facto zpátky. Já spolupracuji s lidma, co vlastně dělali se mnou v té době, kdy jsem tam byla postdoku. Já myslím, že jsem kdysi dávno sněla o tom, že budu studovat na Sorboně. No vidíš, tak tam byl ty. Já myslím, že to je velká věc a pravděpodobně, když člověk prostě udělá někde jako dojem, tak ono se to časem vrátí. Takže možná to je i důvod, proč jste se třeba znova jako by nějak propojili a obzvláště pokud máš dobré studenty, tak se tam asi přece jenom se to tam, ty vztahy se tam znova obnoví. Vypadá to velice, velice dobře, že ty vztahy jsou hodně dobrý, jako všem vědeckým pracovníkům nebo všem, kteří uvažují o vědě, bych postdoc jednoznačně doporučil, ale skutečný postdoc. Tím myslím, v České republice máme sem tam takový nešvar, bych to nazval, kdy univerzita dostane grant na to, aby lidi cestovali a cestují za peníze univerzity na postdoc. Ale ono to není ten klasický postdoc v tom pravém slova smyslu. Je to o tom, že proto zahraniční pracoviště, oni tam třeba jedou na půl roku, rok a podobně. A ten člověk je hrazený pořád z českých peněz. Je velice zajímavý a jako všem to reálně doporučuji úplně se odstřihnout od českých financí a jet tam být v tom prostředí té ciziny. Vydělávat v té cizině. Přežít ty
zase tu administrativu v té cizině. Člověk zjistí, že spoustu věcí je úplně jinak, než si myslí, ale pokud dostává ty peníze z České republiky, tak to nepozná. Můžeš ještě jenom vysvětlit, co to znamená ten postdoc? Protože poslouchají i lidi, kteří třeba vůbec neznají tyhle ty pojmy. Co to znamená? To je vlastně po skončení doktorátu, ve chvíli, kdy člověk dostane PhD, tak by měl úplně ideálně odjet na nějakou dobu někam třeba do zahraničí, když se bavíme, nebo na jiné pracoviště. A víceméně to je takový ten jako mladý výzkumný pracovník v rozletu těsně po doktorátu, kdy ještě už toho strašně ví dost, nebo ví toho hodně, ale ještě vlastně si jede na to dané pracoviště něco učit. A potom, co se naučí, tak se vrací a ideálně zakládá svoji vlastní výzkumnou skupinu. To zase není až tak typický v evropských zemích, obecně v evropských zemích, ale je strašně fajn prostě vědět a ještě se tam něco naučit, něco potkat, něco zjistit, zjistit, jak ty lidi myslí a dovést si hlavně kontakty. To je další úžasná věc. Vypadá to, že ty jsi to všechno splnil. Nevím. Dobře. Snad. No, ještě by mě moc zajímalo to, že když teďka ty vlastně jakoby tu svoji výzkumnou skupinu jakoby máš, jak ty vlastně, ty prostě máš nějaký to téma, neříkám, že to je jenom primárně ta kapilární elektroforeza a ta mikrofluidika, ale jak si jednou řekneš, a tohle bych chtěl vyzkoušet, jak vybíráš to vědecké téma, nebo obecně to téma, na kterém bys chtěl pracovat a vyvinout ho dál, kde to přijde? Kde to přijde, ten nápad? To je dobrá otázka. To se vždycky říká ve chvíli, kdy člověk potřebuje trochu času na rozmyšlení. Potřebuje trochu času na rozmyšlení. Máš času, kolik chceš. Máš času, kolik chceš. Kde se to bere? Strašně to závisí na... Nebo ono to závisí na spoustu věcech. Závisí to... Řeknu nejdřív tu horší věc, nebo tu věc, která jako je asi u nás v České republice víc tradiční. Závisí to hodně na tom, co je i dostupný, co se týče grantových výzev a podobně. Protože ve chvíli, kdy já mám zajistit finance pro laboratoř a zajistit finance pro nějakou skupinu lidí, tak já musím počítat s tím, že prostě musím psát nějaký projekt. A ty projekty většinou odpovídají nebo jsou nějakým způsobem vyhlášeny, pokud to není grantová agentura České republiky, kde to je jakýkoliv základní výzkum, ale pokud jsou to nějaký aplikované projekty, tak oni mají nějaké zaměření. A podle toho zaměření je potřeba se někam trefit. Takže často je to o tom, že třeba teď si říkám, z nějakého důvodu mě zajímá analýza vnitřního ovzduší a bude to mít prostě nějakou relaci k nějakému projektu. Odpovídá to prostě tomu, že ten projekt de facto vymýšlím a ty nápady vymýšlím, které jsou jako určitě nejsou na světě, že by byly. Prostě jsou to nové nápady, ale vymýšlím to na základě toho, že bude nějaká výzva nějakého projektu. Další varianta, která je, že prostě si čtu tu články odborný a něco mě napadne, co by šlo udělat, že by to šlo udělat nějak jinak, že by to šlo udělat lépe. A pak jsou ještě jedna varianta, která se sem tam stane a jsem za ní strašně rád a možná, že i to je důvod, proč jsem tam, kde jsem, že prostě z ničeho nic přijde nápad. Chtěl bych dělat tohle. A já teď nebudu prozrazovat jeden nápad, protože zrovna chystám poměrně velký projekt, ale byl to přesně ten nápad, kde já jsem přišel velice jako náhle. Bylo to o tom, že jsem hledal něco na internetu, ale hledal jsem ne články, hledal jsem co si koupit, nebo nějakou takovou jako víceméně zbytečnost. A najednou mě tam trkl do oka článek ohledně nějaké technické věci. Je to víc v oblasti architektury. Ale mně se ten nápad natolik líbil, že nebo mě na základě toho, co jsem si přečetl o té architektuře, tak napadlo, že by podobný způsob šel využít právě v mikrofluidice. Neexistuje to na světě. Nikdo nikdy to nedělal.
A myslím si, že to hodně poglomová myšlenka, která doufám, že i uspěje. Jako nebojím se s ní jít v současné chvíli na trh hodně vysoko, co se týče soutěže teda grantové, protože vyžaduje, řekněme, investici v řádu kolem nějakých 10 milionů. Mm-hmm. Ale kdyby to vyšlo, tak myslím si, že jako určitě jednoznačně první na světě a nikdo se o to zatím asi nepokouší, co vím. Mm, to zní výborně. Takže to je nápad, prostě taková náhoda, protože hodně čteš, někde se podíváš, najednou se ti to nějak spojí prostě v hlavě. Ano. Mm-hmm. A říkám, bylo to skutečně článek o architektuře de facto. Mm-hmm. A z něho vzniklo něco, co by mohlo mít potenciál v chemii. Mm. Já si myslím, že právě to tvoje smýšlení je taky i důvodem, protože já když jsem počítala, tak když jsi dělal, když jsi obhajoval magisterský titul v roce 2005, což dneska je tak nějakých 15 let, tak vlastně si vem, že ty jsi autorem, pokud teda je to, pokud nelžou ty databáze, na kterých jsem to vytahovala, jsi autorem 68 publikací a máš 771 citací. Z těch 68 publikací máš velké množství článků, ale tam nejsou jenom články, ty máš potom nějaký ještě nějaký právě v kapitoly, v knihách nebo nějaký podobné věci. A ono, když si to spočítáš, tak tam to vychází tak nějak okolo 4 publikací prostě a víc na rok. Což asi není úplně standardní, jakoby, jak to říct, to je docela hodně, ne, za rok mít tolik publikací. Není to moc? Nebo myslím si nadprůměrně, není to aspoň nadprůměrný výsledek? No, já zaprvé bych řekl, že v těch databázích se objevují abstrakty, třeba nějakých konferencí, takže jestli jsem někde počítal já svého času dobře, tak myslím si, že jsem kolem 50 článků. Uh-huh. Asi bych měl. Dobře. Asi by se dali napočítat. I tak. Dobře, kdyby to bylo 50 článků, jo? Dobře, přiznám se, že jsem nepročítala všechny, ale 50 článků za 15 let, to je taky už pěkná, jako to je pěkný výsledek. No, jak se to vezme? Můžeš o tom třeba něco říct, protože to je taky jako zajímavá věc, protože většina vědců se měří podle toho, jak moc publikuje, jak moc je citována. Klidně to více rozeber. Tak samozřejmě, když se to vezme zase z pohledu nějakých špičkových vědeckých skupin, tak ty špičkové vědecké skupiny, pokud mají 50 členů, tak tam není problém, aby ten hlavní měl klidně 50, 60, 70 článků ročně. Je otázka, jestli je všechny potom četl. A jestli je všechny jako kdyby viděl. A to nechci to dál asi komentovat. To, co se týče mojí činnosti, tak když to jsou 3-4 články ročně, ono to vždycky záleží, jak člověk je úspěšný, jak se mu něco podaří. Byly období, kdy se dařilo víc, bylo období, kdy se zase jako nedařilo tolik. Je strašně těžký se na to dívat pohledem počtu, protože oni ty počty jsou někdy ošemetný. Setkal jsem se s hodou okolností právě ve Francii s variantou, kde řešili, jestli mají přijmout člověka, který má 20 článků, anebo člověka, který má 20 článků, které jsou relativně dobrý. Mm-hmm. A nebo je člověka, který má jeden, ale je to Nature. Je to ten nejvyšší, ta nejvyšší meta. A měli obrovský dilema, co s tím mají dělat. Protože samozřejmě někteří poskytovatelé zase grantů počítají počet článků, nepočítají kvalitu. Teď už naštěstí se to trošku od toho jde pryč, ale zase někdy ta kvalita řešíme i na panelu Gacheru, co je vlastně kvalitní článek. Řešíme to i tady v rámci prostě vědecké komunity. Co to znamená? Je to ten Nature, anebo je to třeba článek, který je v nějakým nižším impactu, který je, nevím, vlastně jako kdyby skoro, nechci říct úplně nejníž, ale který jako nedosahuje těch úvodovkách kvalit, které jsou tady definovány nějakým systémem. A jako typický příklad je článek zrození právě té mikrofluidiky. První článek na mikrofluidiku od profesora Mance vymysleli vynikající věc a poslali to do Science, protože tehdy prostě jako si mysleli, že to tam skutečně má být. A v Science jim napsali, že si myslí, nebo že to nemá budoucnost, že je to nesmysl. Poslali to dál, poslali to do Analytical Chemistry,
nic. A skončilo to tehdy v časopise, který měl impact faktor nějakých 2,5 a dneska ten časopis má třeba impact faktor 3, což je nějak číselně vyjádřená, nechci říct úplně kvalita, ale spíš citovanost článku. A je extrémně citovaný ten vlastně článek, protože je to fakt ten první, ale tehdy tomu nikdo nevěřil. Takže jako, co je kvalitní článek, co je dobrý článek, je to strašně těžký tady to nějakým způsobem uchopit. Jako ano, myslím si, že můj životopis není úplně špatný, určitě se najdou lepší životopisy, ale přepočítávat všechno na čísla není úplně ideální postup. Nevím, jestli se tě mám ptát, co by bylo ideální, protože to bychom tady asi zůstali hodně, hodně dlouho. Ale určitě souhlasím. Můžu tě jenom ještě poprosit, aby si vysvětlil, že ty si říkal, že vlastně ta nejvyšší meta nature a teď říkáš nějaký impact faktor číslo, které určuje právě ne kvalitu, ale právě citovnost třeba nějakých článků z toho. Co to znamená ten impact faktor, podle kterého se třeba dneska hodně jakoby ještě stále řídí právě, když čím vyšší, tím lepší? Impact faktor je ve své podstatě číslo, které vyjadřuje, jak moc jsou články v daném časopisu citovány. Vždycky, když píšu článek, tak v něčeho vycházím. Tím pádem ocituju ty zdroje, z kterých vycházím, no a to se teda jako přepočítává na nějaký ten impact faktor. Ve své podstatě to číslo říká, jak moc jsou ty články pro ty autory zajímavé. Ale, nebo pro ty, co to dál čtou, jak to je moc zajímavý. Problém tam je ten, že impact faktor se počítá za 2 roky, 2 roky zpětně. A sem tam se stane, u některých oborů ne, ale u některých oborů se stane, že třeba velkou citovanost mají ty články až třeba po 5 letech. Když je to obzvlášť průlomová myšlenka, tak ona třeba první 3 roky nemá vůbec žádnou citovanost. A pak najednou obrovsky to vletí. Naopak jsou obory, jedna z těch typických je v současné chvíli nanomateriály, kde ta citovanost je obrovská. V tomhle tom oboru dělá strašně moc lidí a vychází strašně moc článků. Takže já mám pocit, že dokonce jsem někde viděl číslo, jestli v oboru materiálu nevychází 90 článků denně. A to jako je obrovský číslo. V mém oboru, v analytické chemii, mám pocit, že to bylo 10 článků denně. Ale i tak jako jenom představa 10 článků denně, není šance už to ani sledovat. No, takže některé obory mají vysokou citovanost, v tu chvíli mají vysoký impact faktory, ty články jsou, jako, nebo ty časopisy jsou velice dobře hodnoceny, některé naopak ne. Je strašně těžké to nějak jako porovnávat. Kolik má dneska Nature? Věděl bys zhruba, kolik má dneska impact faktor? Já se přiznám, že si nevybavuju. Popravdě nevím. Myslím si, že nějaké 40 to bylo, ale teď to netuším. Jo, když tak tady ten impact faktor potom napíšu ještě do popisku k podcastu. No ale tady to jsou všechno strašně zajímavé témata, které já si myslím, že jsou taková palčivá v té vědě. A přesto bych se tě chtěla ještě zpátky zeptat k té tvojí práci. Ty teda v současnosti vedeš kolik studentů? Já v současnosti vedu, abych je všechny spočítal. Mám jednoho postdoka, 4 doktorandy, teď doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. To by mě asi neměli rádi, včetně teda máme novou doktorantku z Iránu, takže máme v skupinu už anglicky mluvící, co je velice pěkný. To je super. A máme 3 diplomanty. Máš ještě nějakého bakaláře letos? Letos nemám bakaláře. I tak to je dost velký počet studentů, ale zase, když máš těch nápadů hodně, budeš potřebovat i hodně lidí, kteří na tom pracovat budou. Já bych na tebe ráda ještě práskla jednu věc, protože ty jsi ještě, když jsme se potkali mnoho let zpátky, tak my jsme se potkali právě přes projekt Badatel, kdy jsi teda nějak si řekl, OK, tak já teda zkusím vést nějakého středoškolského studenta, tedy v mém případě studentku, a ukážu, co věda vlastně znamená. Mohl bys mi říct, protože ty z těch studentů měl potom i více, dalo ti to něco?
Myslíš, že to bylo, nebo lépe řečeno, vidíš to jako projekt, který dává smysl věnovat se třeba i těm studentům, u kterých nemáš třeba jistotu, že se k tobě budou vracet, budou tobě pracovat a pomůžou tobě tu vědu prostě posunovat dál? Já jsem čekal otázku, jestli byla jsem nejlepší. To je irelevantní, nerada bych tady... Ne, k tomu bych se nechtěla dostávat, to ne. Ale pověz mi spíš, jaký je tvůj názor na tohle? V současnosti třeba i, jestli je jiný, nebo jestli se třeba změnil postupem času. Zajímal by mě právě tvůj názor na tenhle na tuhle oblast, kdy se prostě ve svém volném čase vlastně věnoval někomu, kdo chtěl prostě zkusit, co to věda znamená. Můj názor je asi konzistentní. Mm-hmm. Jednoznačně ano, protože šikovný středoškolský student má motivaci, chce něco dělat a většinou ta motivace je hnací motor. A ten hnací motor je strašně důležitý. Důležitý v jakýmkoliv odvětví. Pokud ten člověk má tu motivaci a má ten hnací motor, tak i přesto, že ta startovací čára je třeba trošičku níž, než mají ti bakaláři, diplomanti, oni to dožene. Není problém to dohnat. Takže za mě jednoznačně ano. Docela musím říct, že vždycky mě to strašně nabíjelo. Mluvit s těma studentama, prostě mít je v té laboratoři a v současné chvíli na ně nemám čas, což je dáno za prvé tím, že jsem víc v té kanceláři a za druhé tím, že teda jako mám i rodinu, ale je jednoznačně to podporuju, plus podporuju i svoje vlastně doktorandy. Pokud se ozve nějaký student a chce chodit do laboratoře, tak se snažím najít téma, který bude zajímavý, najít i čas na to, abych jim třeba poradil, abych nějakým způsobem s nimi interagoval. Protože je to obrovsky nabíjející. Je to obrovsky nabíjející, když ty lidi mají chuť. Jako mám vlastně v laboratoři toho postdoka, který v současné chvíli začal vést zase středoškolského studenta nebo studentku a vypadá to strašně zajímavě. Téma vypadá taky zajímavě. Budu analyzovat nějaké vzorky medu z Turecka, kde jsou nějaké látky, nějaké halucinogenní, takže toho medu se maximálně dá sníst jedna lžička denně a budou nějakým způsobem se zabývat právě tady těmhle s těmi látkami v tom medu. Je to něco úplně jiného, je to prostě jiný téma, který v laboratoři pořádně není, ale když vidím to nadšení těch studentů, tak jsem za to strašně rád a já strašně jako tohle to podporuju. Říkám, bohužel na to nemám čas, no. Mm-hmm. Ale pokud to studenti jako jsou nadšení chtějí, tak strašně se mi to líbí. Shodou okolností včera jsem mluvil s jedním doktorandem z lékařské fakulty, který taky hodně dělá právě pro publicitu, pro popularizaci i pro vlastně popularizaci vědy u studentů i u středoškolských studentů. A strašně se mi to líbí. Zase z něho čišela energie. Mm-hmm. Ta energie, pokud přechází, což při těchto setkáních přechází, tak mě to dodává víc energie k tomu, abych se probil těma papírama a mm-hmm. abych třeba se sem tam do té laboratoře dostal mm-hmm. a abych s nima interagoval, abych jim třeba pomohl v něčem, nebo abych jim třeba ve chvíli, kdy jdou soutěžit, řekl, na co by se měli připravit, co by mohlo zaznít a tak dále. Tady jde vidět, jakože je to takové ozvláštnění toho vlastně rutinního, asi denní práce, protože když potom sem přijde někdo ten, kdo je úplně nadšený z každé maličkosti, která je nová a chce se to učit, tak to zní jako... ty jsi tady vlastně řekl to slovo popularizace, která se mezi mnoha věci nenosí. A tak mě pořád jakoby, pořád si v hlavě jakoby přemýlám, jak obrovský štěstí jsem měla, že jsem tehdy jakoby si vybrala projekt u tebe v laboratoři, protože si myslím, že jsem si asi lépe vybrat nemohla, takže si myslím, že přestože jsi byl můj jediný vedoucí, tak si myslím, že jsi stejně ten nejlepší na světě, takže já to tak říct můžu.
Takže to, za to ti moc děkuju, protože si myslím, že bych v životě asi nezačala ani tento projekt nebo takhle, kdyby mě s tebou ta chemie tak hrozně nebavila. A nikdy bych asi tady nestudovala v Olomouci. Já bych teda... Nebo já ti ještě poděkuju, protože to musím poděkovat. Děkuji, děkuji, děkuji. Ráda se stalo. Ne, naprosto upřímně, protože tohle to je věc, která si myslím, jak jsi i mluvil o té třeba Paříži a podobně, že ty věci se vrací. A proto jsem třeba teďka přijela za tebou do Olomouce, abych teda s tebou udělala rozhovor. Protože si myslím, že by se mělo o té tvojí práci prostě vědět. A že kolik těch věcí opravdu, co to znamená v té vědě dneska znamenat, nebo co to vůbec znamená takhle, jakože v ní pracovat, tak aby to o tom bylo prostě slyšet. Plus o těch tvých zásluhách, které máš na dalších studentech. Takže můžu teda dalším studentům věřovat do světa, že tvé skupině se přijímají studenti, o které je zájem. Dobře, věřovávat to nebudu. Asi úplně ne. Teďka zase záleží na tom, co ti studenti hledají. Mm-hmm. Vždycky je to dobrý, když ty studenti přijdou a řeknou, co hledají, mm-hmm. protože někdy oni chtějí třeba jít a syntetizovat novou látku. Mm-hmm. My jsme prostě katedra analytické chemie analyzujeme. Mm-hmm. To znamená, pokud za mnou přijde student, tak já zase neřeknu mu ne. Samozřejmě, ale pokud jako on má větší zájem na to, nasyntetizovat potenciální léčivo, tak se zkusím zeptat nebo odkážu dál prostě, aby dělal to, co chce dělat. Mm-hmm. Vždycky je to o tom, aby ten student zase chtěl dělat něco zajímavého, pokud on přijde s nějakou představou. Tak to je ideální, aby ta představa prostě se nějakým způsobem dál vybudovala, aby dělal něco, co ho bude bavit. Jo, rozumím tomu, takže už jsi i sám zmínil, že ty potřebuješ, že samozřejmě se snažíš skloubit svoji práci s rodinou, takže jako na spánku asi šetřit taky nebudeš. Tím pádem nebudu to rozkřičovat do světa, ale přesto, pokud někdo někdy chce dělat analytickou chemii, tak mu dám tip. Určitě, analytickou chemii je studovat jedině v Olomouci. Ano, tak, reklama o konce. Tak. Mě by spíš zajímalo, ty opravdu jako vedoucí pracovník tady prostě té administrativě je hodně a to, že musíš prostě najít peníze třeba pro ty studenty a pro své prostě doktorandy a tak dále, tak to vyžaduje docela velké úsilí. Co děláš pro to, aby se zrelaxoval? Co je tvůj nějaký, máš nějaký koníček? Měl jsem, dokud jsem si nezničil koleno, tak jsem chodil hrát badminton. A v současné chvíli je částečně koníček i ta rodina, protože ve chvíli, kdy člověk přijde domů a víceméně tam má pětiletýho syna, tak ten syn ho vtáhne do svých her a najednou člověk zapomíná. Teď si hrajeme strašně moc s legem a shodou okolností víceméně, nebo pravděpodobně i díky tomu, teď zkoušíme nějakou kombinaci mikrofluidiky, papírové s 3D tiskem a samozřejmě jsme začali tisknout Lego. Nebo něco a la Lego, do čeho integrujeme, řekněme, ty papíry. Je to samozřejmě, jako ta relaxace tam je tady tímhle s tím způsobem. Dostal jsem teď od Ježíška na Vánoce trubku, takže se učím hrát na trubku. Dokonce. Tak to bych ani netušila. Jenom si mi tady normálně, jak znáš takový to, když na něco narazíš a v té hlavě se ti něco sypne, tak teď jak si řekl, že si hraješ s legem a skládáš na tom mikrofluidiku. Bych teda taky pracovala na kontaktních čočkách, když to skládala z toho Merkura. Takže mi to tak nějak proletělo, třeba tady máme něco dalšího velmi zajímavého, o čem nemůžeme mluvit. Ale budu se těšit teda na další publikace. A chtěl bys ještě něco dodat, třeba na závěr, co by tě napadlo? No, možná mě napadla jedna věc tady k těm kontaktním čočkám. Proč dělám vědu jako takovou? Já ji nedělám pro publikace. Mm-hmm. Já musím říct, že mám svůj sen. A můj sen je možná vyzní, nechci říct úplně hloupě, ale strašně idealisticky. Ale chtěl bych, protože ta analytická chemie je pořád taková, to je analýza krve, analýza v nemocnici, analýza potravin, ona není moc vidět, ona je všude, ale není moc vidět.
Ale ta mikrofluidika už je víc vidět. Tam se víc to blíží orientačním testům, typu těhotenského testu, typu testu na drogy a podobně. A já bych strašně v budoucnu chtěl, a kvůli tomu třeba tu mikrofluidiku jsem i začal dělat, abych šel v obchodě a viděl někoho, jak kupuje můj produkt. Něco, co jsem vymyslel. Nepotřebuji z toho mít ani peníze. Chci mít z toho ten pocit, že někdo to kupuje, protože to chce. A to je můj sen a kvůli tomu pořád jako se snažím přežít ty papíry a to všechno ostatní. Tak děkuju moc, Honzo, za to, že jsi to nazdílel. A tohle byl docent Jan Petr z katedry analytické chemie a Univerzity Palackého v Olomouci. Díky, že jsi udělal čas. Já děkuju.